První prosincové zpravodajství dačické televize začíná právě teď a já vás vítám při jeho sledování. V Kancnířově sadu svítí už tradičně dva vánoční stromy. K původnímu, který pod Lipkami už mnoho let roste, přibyl na letošní advent ještě jeden darovaný. Městu ho z vlastní zahrady věnoval Ivan Pisař. Slavnostnímu rozsvícení 2. prosince předcházel oblíbený zvonkový průvod. Cinkání rolniček a zvonků zahájilo v Dačicích advent dohromady už tucetkrát. Poslední 12. průvod městem připadnul jako obvykle na první adventní neděli. Tradiční akci měli organizátoři nachystané novinky. My jsme si připravili, když zvonkový průvod, tak leckdo sbírá turistické vizitky a my máme takovou speciální právě s tímto zvonkovým průvodem. Takže potom u vánočního stromečku si mohou sbíratelé zakoupit tyhle vizitky a nebo také máme nové kalendáříky muzejní, takže na příští rok budeme rozdávat. Takže snad nám ještě, aby to počasí trošku přálo a všichni se těšíme už na to krásné osvětlení. Dačického procesí se i letos ujal pastýř. A za muzikálního doprovodu hudby z Marzu Revival vyrazili všichni od zámku do Kancnířova sadu, aby se tu mohl poprvé rozářit nazdobený vánoční strom. Letošní strom má trošku jinou historii než ty předchozí, protože ty pocházely z lesa a tenhle ten nám daroval pan Ivan Misař, takže byl vyjmut ze zahrady a musím říct, že obdivuju všechny, kteří to zařídili, protože to nebylo jednoduché. A myslím si, že bude krásný tak jako každý rok. A nejcennější asi, co je, takže se dneska scházíme, abychom ho rozsvítili a že se sejdeme všichni, můžeme zase si popovídat, můžeme si popřát krásné svátky. Pod Lipkami se taky zpívalo. Vánočně laděné kousky zařídili zpěvačky z dačické Zušky pod vedením Julie Šedové a sváteční skladby se ještě i hrály. Opět v podání hudby z Marzu Revival. Mezi koledami zvonky a hlavně ve světle vánočního stromu mysleli hlavně ti nejmenší na Ježíška a na to, co je na Štědrý den bude čekat doma u jejich vlastního stromku. Já si přeju knížku o vesmíru. Tak jo, a ještě nějaký jiný dárek máš? Jo, těch je spoustu, nějaký hry společenský, nějaký domeček pro panenky, reprák a sluchátka a Lego. Nějakou vědomostní hru. Asi auto. Na ovládání nebo jaký auto? Na ovládání. Boty, nový, aktovku a vák. Určitě jsem si přál 3D pucle a asi nový kolo a helmu. První dárky tak trochu na zahřátí si dačičáci mohli mezi sebou nadělit i díky vánoční chaloupce. Ta nabízí od první adventní neděle svařák nebo punč až do nového roku, každý všední den od 1:30 do 5:30. Z Dačic Andrea Poláková a Eliška Čermáková. Poplatek za komunální odpad pro letošní rok vybírala dačická radnice nejpozději k poslednímu dubnu. Přesto městu chybí peníze od 1:30 stovky lidí. Ti teď mohou počítat s pokutou. Za odpady se v Dačicích platí 600 korun za jednoho poplatníka. Částku je možné uhradit hotově anebo kartou na radniční pokladně na Palackého náměstí a s hotovými bankovkami lze na úřadě zajít ještě také na živnostenský odbor. Tady zájemci dostanou i údaje pro převod, pokud by peníze chtěli poslat na městský účet. Nezaplacené odpady se k dnešnímu dni týkají přibližně 150 lidí, kteří měli částku za popelnice uhradit nejpozději do konce dubna. Pokud opozdělci komunální odpad neuhradí do konce roku, mohou počítat až s 50% pokutou a ve výsledku tak zaplatí i 900. Žáci základní školy Komenského přivítají svoje blízké i budoucí spolužáky při dnu otevřených dveří. Vánoční program i prohlídka školního areálu bude už ve čtvrtek. Tentokrát se budeme těšit na návštěvu 13. prosince. Začínáme o 14:30 a začínáme standardně vystoupením dětí. Letos jsme ten běžný klasický den otevřených dveří doplnili díky podpoře firmy THK o den jazyků. Takže kromě té běžné návštěvy a prezentace učeben uvidí návštěvníci i 11 států. Budou moct ochutnat jejich jídla, jejich typická jídla a budou se moct podívat na jejich typické znaky, informace na život v těch státech, takže v těch třídách budeme mít prezentace jednotlivých zemí. Z Německa, Ukrajiny, Švédska, Velké Británie i ze sousedního Slovenska přijedou navíc ještě taky rodilí mluvčí, kteří se budou věnovat jak žákům, tak všem, kteří do základní školy Komenského přijdou. Den otevřených dveří už ve čtvrtek 13. prosince.
Dveře se otevřou i na střední škole technické a obchodní v Dačicích. Vedle prohlídky čerstvě dokončených prostor pro praktickou výuku budou v pátek nachystané ještě informace o nové podobě ekonomického oboru. Dovolte, abych vás pozval na den otevřených dveří, které se tradičně koná v tom adventním čase u nás a bude to 14.12. od 8 do 18 hodin. Přijďte se podívat, přijďte si dát punč, pohovoříme společně, vemte rodiče, popovídáme si, prožijeme příjemnou atmosféru, projdete si školu, projdete si i ten nové prostory a budeme moct společně podiskutovat o tom, jaká je perspektiva vašich ratolestí, jaká by byla vaše možnost u nás studovat a jaké podmínky pro to budete potřebovat. 14. prosince škola veřejnosti představí i z Brusu nový areál praktických dílen a dozvědět se budou moci všichni zájemci ještě o nové profilaci ekonomického oboru obchodník. Paní kolegyně Dvořáková, což je garantem toho oboru, určitě s vámi probere bez ohledu na čas všechny vaše dotazy, budete moct podiskutovat o těch cílech a i o tom, jak vlastně bude probíhat kompletní výuka, a protože ten obor vlastně částečně už máme zaměřený teď, jde vlastně o takovou změnu, která není úplně dramatická, ale spíš kvalitativní, tak věřím, že si některé věci, které máme vyzkoušené, můžou i ty žáci zkusit anebo podívat se na práce žáků a podobně. Infocentrum Dačice bilancuje hlavní turistickou sezonu. Přestože byla návštěvnicky slabší, lidé zase víc utráceli. Ohlédnutí se za létem z pohledu cestovního ruchu ve městě přinese další reportáž. Když je během léta nápor turistů, obslouží pracovnice Dačického infocentra i 150 návštěvníků za den. Dohromady využilo služeb Ička během hlavní turistické sezóny 6500 lidí. Hlavní sezona u nás se dá počítat od toho 1. června do 30. září. Když ji porovnáme s předchozími lety, tak jsme měli méně návštěvníků, což přikládáme taky tomu, že bylo horké léto, spíš nám tady chyběly takové ty velké skupiny cyklistů, ale to se asi dá přičíst na vrub tomu parnu, co bylo. Nicméně jsme velice spokojeni, protože ač bylo návštěvníků méně, tak například na tržbách jsme na tom zase ještě lépe než v loňském roce. Přímo na Ičku utráceli návštěvníci nejvíc za oblíbené nalepovací turistické vizitky. Znovu ale začínají být v kurzu taky klasické dřevěné známky. Asi největší zájem byl letos o Dačický zámek, o městské muzeum a samozřejmě vlivem toho počasí i o městské koupaliště. Nabízali jsme turistům možnost navštívit naše naučné stezky, které tady máme, vlastně od loňského roku. Je znát, že ten zájem o ně roste. A pozornost si letos získala i městská historie. Jak turisté, tak místní se bavili s novými interaktivními průvodci. Ať už šlo o hledání tajinky na dačických památkách, nebo o aplikaci v chytrém telefonu, která každému odhalila zákulisí nejznámější legendy města o vzniku první kostky cukru. Jedna z mobilních aplikací, která se nazývá Skryté příběhy, díky statistikám, který máme přístup, víme, že se letos na tu trasu podle mobilu vlastně vydalo 200 lidí, což je hezké číslo. A využili jsme také nabídku základní školy Boženy Němcové, kdy nám přinesli vlastně žáci a učitelé dačické kvestování. Zase úplně nová forma zábavy, kterou zase využívali spíš skupinky než jednotlivci, protože je to forma takového veselého poznávání, kdy za pomoci veršovaných vlastně textu šli poznávací trasu po Dačicích. V současné době se pracovnice infocentra věnují přípravě na sezónu 2019. K tomu patří propagace města na veletrzích cestovního ruchu. Každou zimu a jaro navštíví Dačice k 150 tuzemských i zahraničních veletrhů. Chceme vyjít ven s novou image brožurou. Připravujeme samozřejmě kalendář akcí, který zase bude čítat kolem těch 150 vlastně záznamů na příští rok. Ten půjde do tiskárny teďkom koncem listopadu, tak abychom byli připraveni. No, pro sběratele samozřejmě připravujeme zase sérii dačických kapesních kalendáříků, která je žádaná. I když je teď návštěvníků města méně, infocentrum funguje i během zimních měsíců v souladu s provozní dobou městského úřadu. Z Dačic Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr, Kronika. Přibližně 600 měst po celé republice bude 12. prosince zpívat koledy. Do akce, která má díky účasti Vatikánu i mezinárodní rozměr, se letos poprvé zapojily také Dačice. Organizaci má u nás na starosti mateřská škola.
Mateřská škola ve spolupráci s městem pořádala několik let vypouštění balónku s přáním Ježíškovi. V minulých letech se objevila kritika ohledně znečišťování životního prostředí a proto jsme se rozhodli s touto akcí skončit a přemýšleli jsme, čím tuto akci nahradit a zapojili jsme dačice v letošním roce do celorepublikové akce Česko zpívá koledy. A protože jsme nechtěli děti připravit o Ježíškovu schránku, tak součástí zpěvu koled bude i losování a přání pro Ježíška. Takže bych tímto chtěla pozvat všechny, kteří se s námi chtějí zaspívat známé koledy 12. prosince od 5 hodin do Kancířova sadu. Nejprve se bude losovat přáníčka a potom si společně zaspíváme koledy. Ježíškovy schránky jsou umístěny od 5. prosince na všech mateřských školách, základních školách v Dačicích a infocentru. Pro všechny děti jsou připraveny sladké odměny, takže všichni, kteří si chcete s náma zaspívat koledy, přijďte, těšíme se na vás. Do Dačic míří Petr Bende. Jeho vystoupení vypukne v neděli 16. prosince v Besedě. Kulturní dům pro dačičáky nachystal ale ještě one-man show Arnošta Frauenberga. Ta bude už v pátek. V období adventu se v Dačicích tradičně koná mnoho kulturních akcí. Já tady mám pozvánku na dvě, které pořádá Kulturní dům Beseda. První 14. prosince v pátek od 8 hodin se koná Arny show. Je to takové stand-up vystoupení skvělého komika Arnošta Frauenberga. Vstupné je zdarma do Bčka, rezervace jsou možné na kontaktech, které jsou uvedeny na webových stránkách. Takže 14. prosince v pátek od 8 hodin Arny show, vystoupení skvělého komika. Potom v neděli hned za dva dny, 16. prosince od 7 hodin, skvělý vánoční koncert Petra Bendeho, vystoupí s ním cymbálová muzika Gromba, skvělý přední světový hráč na mandolínu Radim Zenkl a podpoří ho místní dětský pěvecký sbor Kvítek. Takže to bude opravdu krásný koncert, pevně tomu věřím, je téměř vyprodáno, ale pár lístků by se tam ještě našlo. Takže srdečně zvu na neděli 16. prosince do Besedy na krásný vánoční koncert. Už 16 let Mikuláš z Čerty v Dačicích ví, jaké to je být pod parou. Oblíbená akce lákala i tentokrát malé i velké po celý den do areálu v Luční ulici. První prosinec ale tady rozhodně nebyl jenom o projížďkách parní lokomotivou. Nádraží, zastávku i funkční trať ukrývá železnice plná páry v Luční ulici. Areál baví lidi ze širokého okolí během léta, ale taky v adventním čase. Už po 16. jsem letos za návštěvníky přišel Mikuláš z Anděly a z Čarty. O uhlí pro zlobivé děti skutečně nebyla nouze. Zvlášť, když po kolejích jezdily hned dvě mašiny. Je to naše parní lokomotiva Julinka, kterou jsme si udělali sami, prošla teď poměrně velkou opravou a zatím zaklepu všechno drží. A potom jezdí ještě druhá lokomotiva naftová. 30 důlní lokomotiva. Oba stroje vozily po kolejích zájemce non-stop. Za jeden jediný den najezdil strojvedoucí Zdeněk Jirza na 300 metrů dlouhé trati přes 40 kilometrů. Kdo zrovna čekal na jízdu, mohl se občerstvit domácím sýrem anebo se zahřát u kovářského ohně. Svému řemeslu učil hlavně děti Jirka Soukup z Budíškovic. Můžou se zkusit, proč by ne, když je to baví. A co vyrábí? Hřebíky, já nevím, lístečky. A co vy děláte v průběhu celého dne, abyste se tady zahřál? Abych se zahřál, kovu hřebíky, lístečky na růže tady, jo, a no nevím, hlavně topím. My máme malou farmu v Markvarci, takže Markvarec, což je na Jindřichův Hradec, když se jede, a nabízíme tady kravský sýr rozpečený na toustu, brusinka, kravský sýry, kozí už jsou vyprodaný, no. Takže tak. Lidem chutná. Asi jo. Vedle lokomotiv byly k prohlédnutí i dobová auta, anebo v zastávce ukryté muzeum s parními vláčky a dalšími stroji. Vždycky se to nějakým způsobem obměňuje a letos jsme dostali darem od katolického domu Dačicích promítačku původní, takže jsme ji zachovali a je tam vystavená jako nový exponát. Venkovním exponátem je i zatím nepojízdná lokomotiva Mařenka. 110 let starý parní stroj pochází z Německa, je jediný svého druhu u nás a i když to bude ještě nějakou dobu trvat, nadšenci z železnice plné páry mají v plánu mašinu opravit a vybudovat pro ni v areálu vlastní kolejiště. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.
Vánoční čas odstartoval v Dačicích ještě 2 dny před první adventní nedělí. To se dětem otevřely brány do čertovské školy Komenského. A jak to vypadá, když se třídy a chodby promění v peklo? A když si učitelky nasadí poněkud jinou tvář, jsme se byli podívat taky s naší kamerou. Červená světla, saze, kouř a taky hodně tmy. Tak to vypadá, když na sebe základní škola Komenského vezme svoji druhou podobu a učitelé se na místo vzdělávání dětí začnou doslova čartit. V čertovskou školu se na jeden jediný den mění stará škola v Dačicích už 5. rokem, naposledy 30. listopadu. Já si myslím, že každý učitel je v podstatě částečně herec. A tohle to je taková ta část, kterou rádi ukazujeme asi před Vánocema, nebo co? Rodiče i děti museli i letos čelit pedagogickému sboru Pekelnic a démonů. Mikuláš s andělem byli poněkud v menšině, takže si radši taky poslušně připravili básničku. Už je tu zas ten mikulášský čas, proto my s andělem jsme přišli mezi vás. Ty hodné děti pochválíme, ty zlobivé potrestáme. Přeju vám všem krásné, bohaté Vánoce. Nemá to být naopak, že by děti měly říkat básničky? Co se stalo? My to máme poněkud obrácené, protože to děláme každý rok tak, aby to nebylo takové jednoduché a fádní. Tak jsme si letos řekli s andělem, že to trošičku pozměníme. To byste ale měli dostat nějaký bonbony, vy ne? To my až potom po skončení tady všeho toho mumraje, pak tady máme takové malé pohoštění. Než se nadpřirozené bytosti pořádně napojili punčem, připravili malým návštěvníkům spoustu zábavy. I když se školní sklepení proměnilo ve skutečné peklo, Lucifer v sobě učitele nezapřel a vedle čertovského zkoušení se snažil děti i naučit speciální desatero. Tady si můžou přečíst, jak by si měli chovat, co by měli omezit a tak dále. Pak tady máme čertovský kvíz, například kdy se čerti žení, kde by to tak asi mohlo být a tak dále. A dodržujou dětské desatero? Slibujou. Jestli dodržou, ověříme příští týden v úterý. Malí hosté taky získávali razítka za soutěže a úkoly, kvůli kterým museli čertovskou školu Komenského projít od sklepa až po půdu. Prolezete čertovským komínem, abyste se dostali do vyšších pater. Tam si zkusíte ozdobit perníček, možná, že vám čerti i namalují na obličeji něco zajímavějšího, než tam máte vy původně. Mě nejvíc bavilo zdobit perníky. Super, a tebe? Já myslím, že je to házení do tlamy. Já jsem jezdila na té koloběžce. Soutěžila. A jaký soutěži si třeba soutěžila? Skákal v pytli. A šlo ti to? Jo. Novinkou letošního ročníku byl taky tematický fotokoutek, takže si děti pekelnou podobu staré školy v Dačicích budou připomínat po celý zbytek roku. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. A čertovská škola uzavírá naše zpravodajství. Mějte hlavně poklidný advent a já se budu těšit opět brzy na viděnou.